Žlázy, ty vole, to je smrdí, ty vole. Necháš mi půlku toho cíga? Víš, že ty vole, tě nechám hovno cíga. Co? Dobře, ty jo. Já jsem mu držku to musíme to je ten kluk, co dělá, ty vole. Pojďte na vodku. Ty vole, ty nechlastáš mý play. Přesně, ty jenom říkáš, pojďte na vodka a v jí vůbec nepiješ, ty vole. Že si Magor, víš, kolik už jsem jí vypil, ty vole? Já si to si mlejňas, ty vole. Aha. To mi říká každý, ty vole. Počkej, prosím tě. Mlejňasovi. Mě nepřirovnávej, protože ten jenom říká, že jí pije. Já jí aspoň piju, ty krete. Já jsem mě neviděl se ještě napít. Prosím tě, řekni mu, kolik já jsem vypil sám. Ty vole, chápeš to? Co tady to, ty vole, to ti nestačí, víš, kolik tam toho bylo? To bylo z půlky plný kolik. Z půlky, máš pravdu. Bylo toho tolik. No. Bylo toho tolik. No, řekl bych, že od jak níž. Dobře, tolik? No. To ani ne. A vypil Ani ne. Ale vypil jsi to s kolou, to se nepočítá. A co? Tak jdi do hajzlu, ty vole. Po mně, jděte do prdele, po mně chtěj, abych se ty vole zbal do půl hodiny. Ano. Ty vole.